Kubo, máte za sebou v září jedno z těch důležitých utkání. Jak jste se vůbec na to připravovali, že to přišlo takhle brzo? Tak brzo, jako věděli jsme, že když jsme zkazili ty zápasy s Nitrou, že nám nevyšly, takže musíme dneska vyhrát, aby jsme postoupili. Šli jsme si zatím, dobře jsme začali a pak měli jsme nějaký náskok, nebylo to úplně ideální do obrany, ale máme ještě často vychytat nějaký dny a v neděli by to bylo dobrý. Mluvil jsi o tom výborném začátku, povedlo se vám dát po 18 vteřinách gól, pak ale začala Stavanger tahat za ten delší provaz. Nebylo tam trošku podcenění úleva z toho, že se to takhle brzo podařilo? Tak to si nemyslím, to prostě takhle ten zápas je, začal výborně pro nás, občas se to přijeli na druhou stranu, potom jsme to zase vzali my a zvládli jsme to. V čem tohle utkání bylo jiné než to ve Stavangeru? Tak tady větší hřiště, tam ve Stavangeru měli malý hřiště, takže to bylo ještě všechno jakoby víc soubojů. Tady bylo na to, trošku víc času na všechno, myslím si, že oni na to nebyli asi tolik zvyklí, nám to trošku vyhovovalo, možná to byl ten rozdíl. V minulých zápasech jste se objektivně trápili v zakončení, dneska 6 branek, co se změnilo? Tak je to vždycky, je to i v sezóně, je to každý rok, jeden zápas se tam prostě napadá, další zápas nás někdo vychytá nebo takhle, prostě se to střídá, my doufáme, že to bude víckrát nám tam padat a uvidíme, jak to bude v sezóně. Ten tvůj gol byl naprosto výstavní, ještě to zazvonilo, takhle to umíš kdykoliv? Tak takhle to moc neumím, protože doteď jsem gol nedal, takže jsem byl rád, že konečně mi to tam spadlo a doufám, že jsem to nastartoval v tu správnou dobu před tou extraligou a budu v tom pokračovat. Tady ta výhra přišla asi i výhodně vzhledem ke startu extraligy. Přece jenom poslední výhru jste si připsali toho 20. srpna ve Stavangeru. Tak vždycky každá výhra potěší. Samozřejmě bylo důležité, že jsme přerušili tu sérii porážek, která teďka byla. Byly tam 3 za sebou, takže jsme si už chtěli vyhrát za každou cenu. Povedlo se nám to a teď zase naopak dobře začít tu sezonu. Když by se to povedlo jako loni, nebo aspoň podobně, a to bude důležité do startu té sezony. A už jen závěrem, jak moc velké horko bylo na ledě. Na tribunách velký horko, takže trošku asi vy jste trpěli. Tak vlastně horko je teďka celou dobu, co jsme začali od července, takže myslím, že jsme na to zvyklí. Samozřejmě to není příjemný, když už by se teďka trošku ochladilo, i led by byl kvalitnější, ale je to pro oba týmy stejný, takže abychom si stěžovali to vůbec. Kubo, díky a gratulace k postupu. Já děkuju.